No, vzpomínám na rok 2005, kdy jsem nahrál své první album Ion at An. Jmenovalo se Projekt 01 a bylo zvláštní v tom, že jsem si tam vlastně vymyslel svoji řeč. Použil jsem zpěv jako hudební nástroj a chtěl jsem, aby lidi víc vnímali ty emoce, pocity v té hudbě a mým konkrétní obsah. Netrvalo dlouho a měl jsem hotový další album. V roce 2006 jsem vydal Tears of Repentance. A pak přišla lavina. Ozval se mi Michaeláč, dal dohromady pár kluků z dalších kapel a tak vznikla první sestava, se kterou jsme k albu objeli půl republiky. Měl jsem obrovský štěstí, že se ke mně připojilo tolik talentovaných lidí. Každý z nich přinesl něco svýho, jedinečného. Projekt se vyvíjel, měnil se. A je vlastně příběhem každýho, kdo se na něm podílel. Živý hraní nás všechny naplňovalo novou energií a chutí pokračovat ve společné tvorbě. A kapela se na nějakou dobu ustálela v pevné sestavě. Natočili jsme s klukama další 2 EPčka a zahráli desítky koncertů. Hudba je otisk času. A čas jde pořád dál stejně jako my a naše vnímání světa a souvislostí. A ambice a životní milníky nás dovedly k ukončení jedné kapitoly, aby mohla začít nová. Je rok 2025, je to 20 let od mého prvního alba a já mám velkou radost, že zítra vyjde nová deska, Nedaleko, kterou jsem nahrál pro sebe, ale i pro vás, tak si užijte. Sledovým klidem osledují, na svou šanci ti si čekají.